Taky zastávaj se u žáci. Tady je to další, křičeli. Nová verze. Já jsem mi poprosila, aby zavřeli okna. A ještě, abyste to slyšeli, jak teďka ona švala na mě. Já jsem nikomu netykala. Tykáš mi, on tady ten. Tobě je přes 50 let jak mě. A nadáváte nám do volu, jste tam byla a vyprávíte hala. Ještě oni řekli, že si koupili, pane průvodčí, tady tuhle celý vlak. Takže nemůžete ještě se směju, no ale vy jste tak... Tak můžu jít pěšky. Ale tak nemůžete si koupit celý vlak, tak tady jsou jiní lidi. Celý vagon si nekoupili, mají vyhrazených 55 míst. No. Takže kdybychom šli do detailu, tak bych vás mohl zredukovat přesně na ty místenky. Proto nic neříkám. Tak, no vidíte. Tak pojďte si tady sednout a já jdu tam. Ale jestli dělají na schvály a odvírají okno a vytáhne táhle, to je taky A ještě děti jsou tady. Tak vy nemáte zaplacený tam, tak pojďte si tady sednout, já si jdu tam sednout. Na střechu si sedni. Jste jak bastardy. Jste civilizovaný lidi, kluci. Vyložená debilita. Počkejte na vaší straně, jak budou tady sedět. Ať už je ticho, bože. To uděláme taky na spal. To je hrozný. Starší lidi budou vám, my necháme otevřít dveře, až si takovou tady cigaretou vidíme. Maravalen! Co děláš ty vole, ty si normálně vládce. To jsou bastardy tady ty ležáci. To nejsou civilizované lidi, pojďte. Šli jak měla se, aby to trafilo už. Ani přestaňte křičet, nějako se to ulobá. Ale s nima to nejde, pane. Podívejte, z malý Svatoňovi nechají otevřený dveře, já jsem nemocná. Jak se přestěhují. Jo, ať si tam tady sedět učitelové. To jsou bastardy. Běžte si se mnou tady u žáky. Takhle jich vychováváte, že se nestydíte. Ať! A kedy já? Všechny bundy a takový to. Jo, klidně musíte. Protože to je rasismus tady. Aby Mark! Rasismus. Špekoun jeden. Ještě on mě vtipná, že tvář má jak liže. Tam jdeme sedět, ne? Pojďte si tady, pane učitel. Nemáte zaplacený tam místo. Ještě takhle oni vás vychovávají. Tak to je masakr, ale tedy. A starší jste nechce jak volí. Když tak na Borech je taky místo. Tému ten... Tady, Hejte,